Dobrý podvečer, vážení přátelé! Je po šesté a já vás vítám u nového pořadu, který jsem nazval Monitor, procházka s právami, informacemi a názory. Tenhle pořad bude monitorovat to, co se děje jak u nás, tak ve světě. Zkrátka a dobře projdeme se všemožnými luhy a háji, a nejen luhy a háji, ale zejména močálisky, o kterých se v mainstreamu nedočtete. A jak jsem řekl, budou to zprávy, informace a názory. Ostatně, ono těch smrdutých močálisek v poslední době výrazně přibylo je jich výrazně víc než dost a výrazně více než něčeho pohodového a příjemného. Možná, že mnozí nadále budou vítat to, že budou moci na internetu trávit méně času vyhledáváním různých zpráv, respektive budou moci hledat jiné. A abychom to nezdržovali, tak se do toho hned pustíme. Ve Spojených státech stále není vyřešeno, kdože se stal prezidentem, kdože ty volby vyhrál. U nás, v našem takzvaném mainstreamu, se o tom, co ty volby provází, radši nemluví, a každému je jasné proč. Tak se podívejme, co napsal outsider média ve článku s názvem, ve kterých dalších zemích byly falšovány volby? V souvislosti se skandálem týkajícím se falšování výsledků prezidentských voleb v USA jsme se dozvěděli o výsledcích auditu serveru v německém Frankfurtu nad Mohanem, prováděném bezpečnostní firmou z amerického Dallasu. Obsahujícího popis způsobu falšování výsledků amerických voleb pomocí tohoto serveru a dalších do podvodu zapojených firm. Ale nejen to, byla uveřejněna rovněž další znepokojivá informace o tom, že tímto způsobem byly falšovány volby ještě v dalších 35 zemích světa, a to v Latinské Americe a jinde. Vzhledem k tomu, že počet latinskoamerických zemí zdaleka nedosahuje počtu 35, uvažujme o tom, kterých dalších zemí přednostního zájmu amerického Deep State se může tato informace dále týkat. Napadnou nás určitě některé evropské státy, možná, že i předchozí volby v České republice a s nimi spojené určité podivnosti nikoli nepodobné těm americkým. Pojďme tu úvahu ale ještě posunout dále. Právě ve dnech, kdy nám mnozí politici a žoldnéři mainstreamu vykládají o svátku svobody a demokracie u nás v souvislosti s výročím 17. listopadu 1989, bychom si tuto otázku měli položit všichni a pro dobro věci se sami pokusit vyloučit tu možnost, že mezi země s falšovanými výsledky voleb patří i Česká republika. Jde totiž o to, že ti z nás, kteří si pamatují průběh voleb do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky v roce 2017, si jistě vzpomenou na některé okolnosti, které tyto volby provázely. Jsou totiž jako přeskopírák podobné těm, které nastaly nyní při prezidentských volbách ve Spojených státech jen tak na mátkou. Prasklá voda na ČSU, čili Českém statistickém úřadě, jež si vynutila několikahodinovou přestávku ve sčítání hlasů a v ohlašování jejich náběhu. Ubývání hlasů jedné straně a naskakování hlasů jiným stranám. Zázračné vzkříšení TOP 09 a STAN – když těsně před uzávěrkou voleb dorazily korespondenční hlasy z Prahy 1 a ze zahraničí. A to v takovém počtu a výběru, který právě těmto dvěma politickým subjektům opět otevřel dveře do sněmovny, byť byly již zcela bez šance. Podobné stížnosti bylo možné zaznamenat i v nedávných doplňovacích volbách do Senátu. Dokonce se naskytly případy, Kdy se občané po předchozích špatných zkušenostech domluvili na volbě svého kandidáta do Senátu a to v počtu 200 osob, tak i odvolili. Příslušný kandidát první den večer měl odpovídající počet hlasů, druhý den však z těchto hlasů zbylo jen několik hlasů v řádu jednotek. Zázrak, nebo využití onoho serveru ve Frankfurtu, či jemu podobného na jiném místě ve světě. Jsou snad již nyní uveřejňované návrhy Markéty Pekarové Adamové 109 na přednostně korespondenční způsob hlasování při celostátních a nepochybně i prezidentských volbách v příštím roce veden její péčí o zdraví a životy našich občanů, údajné nebezpečí nákazy koronavirem se tím samozřejmě myslí, nebo předchozí dobrou zkušeností a výsledky tohoto způsobu volby pro její uvedenou stranu. Je až neuvěřitelné, co všechno zvládne covid. A zejména pak ten politický, který u nás stále ještě se trvale řádí. A řádit bude až do volebního vítězství Donalda Trumpa v USA. Začneli pak ve Spojených státech i v Evropě velký úklid, COVID se nepochybně zalekne a zmizí. Ani nebudeme muset pít vodku a jezdit na traktoru, jak to doporučil prezident Lukašenko občanům v Bělorusku. Zřejmě to ale funguje, neboť nejsou zatím zprávy, že by se covid rozšířil mezi tamní demonstranty. Zajímavé bude, zda po vyloženě špatných zkušenostech ve Spojených státech s korespondenčním hlasováním bude tento způsob hlasování u nás ještě někdo dále prosazovat, ačkoliv Účel světí prostředky a některým politickým subjektům již jiné očividně ani nezbývají. A pokud jde o podezření ohledně možného využívání tohoto serveru ve Frankfurtu nad Mohamen i pro účely voleb v České republice, nejlépe ho odstraníme přímým dotazem u spolupracovníků prezidenta Trumpa, zda mezi těmi 35 dalšími zeměmi, kde byly manipulovány volby, nefiguruje i Česká republika, nechceme-li se nechat napínat až do doby, než tyto údaje sám zveřejní. Pokud toto podezření bude vyloučeno, prožitek ze svátku svobody a demokracie v České republice bude jistě silnější, ačkoliv ho bude ještě kazit u nás zavedená cenzura, propagandistická činnost místo informační činnosti mainstreamu a některé další vady na kráse, jako je například prosazování cizích zájmů naší vládou, a převážnou části sněmovny na úkor těch národních. A abychom příště eliminovali podobné podezření ze sfalšování voleb, Začněme se po právě získaných zkušenostech ve Spojených státech vážně zabývat změnou podmínek pro průběh voleb a to minimálně tak, že za prvé, volby se budou konat pouze v jednom dni, nikoli dále po dva dny, za druhé, korespondenční způsob volby bude v tuzemsku eliminován. Za třetí, korespondenční způsob volby v zahraničí bude omezen pouze na pracovníky českých zastupitelských úřadů v zahraničí a jejich manželky a na naše občany vyskytující se v době voleb na pracovních cestách či dovolené v zahraničí, a to na základě platného voličského průkazu. Pokud přijdou k volbám na náš zastupitelský úřad v zemi jejich pobytu v době voleb u nás. Za čtvrté, z voleb budou vyloučeni naši kréné zahraničí nebo žijí v jiných zemích a v podmínkách, takže není důvodu, aby svojí volbou ovlivňovali politickou scénu a životní podmínky u nás, kde nežijí a neponesou tedy následky své volby. Není to opatření vůči našim krajanům, nýbrž systémové opatření, jak zkontrolovat počet oprávněných voličů volících v zahraničí. Za páté, kopie volebních protokolů z jednotlivých volebních místností budou příslušné volební komise předávat nezávislým občanským komisím na úrovni volebního okrsku za účelem provedení samostatného součtu výsledků voleb ty pak za stejným účelem obdobné nezávislé občanské komisi na úrovni kraje a nakonec i ústřední nezávislé občanské komisi k porovnání s výsledky ohlášenými ČSU. Výsledky voleb, a to je za šesté, pak budou vyhlašovány až po odsouhlasení výsledků ČSU a ústřední nezávislé občanské komise. Jde o prvotní návrh, který bude muset projít ještě diskuzí a připomínkovým řízením. Jeho cíl je jasný. Vyloučit riziko výskytu falšování výsledků voleb v České republice. K využití přichází v úvahu též i blockchain. Tady si dovolím do toho vstoupit a vysvětlit, co je to blockchain. Blockchain je v informatice speciální druh distribuované decentralizované databáze uchovávající neustále se rozšiřující počet záznamů, které jsou chráněny proti neoprávněnému zásahu jak z vnější strany, tak i ze strany samotných uzlů peer-to-peer -peer sítě. Takže znovu k využití přichází v úvahu též i blockchain a další opatření, která budou nepochybně zavedena novou Trumpovou vládou po nově nabitých zkušenostech. Dotažení tohoto návrhu by se měla ujmout některá z parlamentních stran, a to s cílem upevnění demokracie u nás. Pokud jde o vyloučení možnosti falšování výsledků voleb u nás v předchozích volbách, Příslušný dotaz administrativy prezidenta Trumpa by měla učinit v našem společném zájmu česká vláda nejlépe prostřednictvím českého velvyslance a to neprodleně. Nebo má snad důvod postupovat jinak? V takovém případě by se této iniciativy musela chopit naše nová stínová vláda a to se všemi důsledky. Co k tomu dodat? Britský denník The Guardian napsal, Barack Obama je dodnes nejobdivovanější muž planety. Podle tohoto článku byl prý proti němu Trump hotová katastrofa. Už ale nenapsali, respektive neudělali, nakonec jak asi, intervju s oběťmi pěti válek, které za Obamy začaly. Co by k tomu ty oběti řekly, je asi nepodstatné. Když pak člověk vidí na fotce, jak Biden s Obamovou rodinou sedí u stolu na začátku kampaně, tak pomalu i slza ukápne. Jestli se nemýlím, tak kdysi byl nejobdivovanějším mužem, a myslím, že to uvedli Times, svého času i Hitler. Jak symptomatické. Mají tam v té Americe poněkud podivná měřítka. A hlavně velkohubá. Nej, nej, nejsilnější muž planety, nejvlivnější, nejobdivovanější, mají nejlepší demokracii a tudíž ten jejich pohlavá je také největším demokratem. Možná, že tak kecají, aby nebylo na první pohled jasné, že jsou ty prezidenti jen loutkami Deep State. Teď tu mám článek ze včerejšího sputniku. Jednota čtyřky 4 byla a je velmi přeceňována. Slovenský odborník vysvětluje, jak USA mohou skupinu využít. Společný postoj k migrační politice v roce 2015 sjednotil státy Vyšegrádské čtyřky. Stanovisko k sedmiletému rozpočtu EU, které zamítlo Polsko a Maďarsko, je jedním z nových kamenů úrazu. Slovenský právník zaměřující se na geopolitiku Branislav Fábry uvedl osobní pohled na poměr sil ve V4, spojenectví s USA a zájmy Slovenska. Veto na unijní rozpočet pro období 2021 až 2027 a finanční balíček pomoci pro ekonomiky v době pandemie zamítli lídři Polska a Maďarska. První plán vyžaduje souhlas kvalifikované většiny, ale finanční pomoc se musí schválit jednomyslně. Dva státy Vyšegrádské skupiny odmítají zásadu právního státu, kterou je podmíněno čerpání evropských fondů. Zástupci dvou zemí V4 v tom vidí snahu Bruselu šikanovat konzervativnější země, které nepřijímají společnou politiku nelegální migrace. Maďarská ministrině spravedlnosti Judith Varga vysvětlila stanovisko své země těmito slovy: Neexistují jasná objektivní kritéria ani jasná definice zásad právního státu, takže jej nemůžete použít jako nástroj pro sankční mechanismus. Dle jejich slov je politické vydírání velmi špatnou a nezodpovědnou taktikou Evropského parlamentu a některých členských států. Podobného názoru se drží i její polský protějšek Zbigniew Ziobro. Zamítavý postoj odůvodnil tím, že zásada právního státu je jen záminkou. Ve skutečnosti jde o institucionální politické zotročení radikální omezení suverenity. Kvetu sousedních států se vyslovili ministři zahraničních věcí České republiky Tomáš Petříček a jeho kolega Ivan Korčok ze Slovenska. Oba politici se postavili na stranu zakládajících členů Evropské unie a navrhli pokračovat v jednání o finanční pomoci bez účasti svých partnerů z V4. Unijní rozpočet přitom jediným bodem rozděluje postoje států V4. Patří k nim i následující body. Ačkoliv má Maďarsko zájem o diverzifikaci dodavatelů plynu, dává přednost projektům Nord Stream 2 a turecký proud. Polsko se naopak domnívá, že výstavba Nord Streamu 2 poškozuje energetickou politiku EU zevnitř a způsobí závislost Evropy na dodávkách ruského plynu. Slovensko a Polsko zastávají zblížení Ukrajiny s NATO. Budapešť ponechává právo VETA na pořádání schůzí Komise Ukrajina NATO na nejvyšší úrovni, dokud nebudou vyřešeny problémy maďarské zakarpatské komunity. Souvisí to s ukrajinským zákonem o jazyku a vzdělání, který podle Maďarska diskriminuje jejich spoluobčany. Ve zprávách českých a polských spravodajských služeb se Rusko tradičně označuje za hrozbu. Maďarský ministr zahraničí Petr Ciarto zase řekl, nemyslím si, že Rusko pro nás představuje existenční hrozbu. Na rozdíl od ostatních zemí V4, Slovensko neuznává nezávislost Kosova. Aktuální názory vyšegrádských partnerů a jejich strategie jednoho vůči druhému sputníku okomentoval slovenský právník a expert na geopolitiku a mezinárodní právo docent Júder Branislav Fábry PHD. Je autorem řady monografií o právní problematice a pracuje na katedře teorie práva a sociálních věd Univerzity Komenského v Bratislavě. Sputnik se ptá. Vyšegrádská čtyřka byla původně koncipována jako združení posilující vliv nových členů EU. Nakolik je V4 života schopná v kontextu poměrně různorodých zájmů svých členů? Je to nyní spíše územní seskupení, než to, čím měla původně být? Branislav Fábry odpovídá. Jednota V4 byla a je velmi přeceňována. Od jejího vzniku existovaly vnitřní rozpory mezi členy, zejména mezi Slovenskem a Maďarskem, které bránili vytváření společných politik. V zahraniční politice existují zásadní rozpory, Například ve vztahu k Rusku, kde Maďarsko a Polsko představují různé póly evropské politiky. Je sice pravda, že V4 by mohla mít svou váhu v rozhodovacích procesech, avšak jednota se objevovala zejména tehdy, když se tyto státy mohly opřít o silného spojence. Například o spojené státy proti Německu a Francii během irácké krize. Otázka. Česká republika a Slovensko se společně postavili proti Polsku a Maďarsku v otázce rozpočtu. Znamená to, že první dvě země spíše sázejí na Evropskou jednotu a přesněji na solidaritu s Bruselem než na podporu svých vyšegrádských kolegů. A odpověď? V případě Slovenské republiky a České republiky se obě země rozhodly jít cestou lehčího odporu a poslouchat mocnější spojence v EU. Současná slovenská vláda dělá vše proto, aby ujistila své velké spojence, že je loajální vůči západu. Minister zahraničí Korčok opakovaně deklaroval, že Slovensko není mostem mezi západem a východem. Slovenská republika sice oficiálně deklaruje i to, že jí záleží na regionální spolupráci ve V4, avšak politici, kteří určují zahraniční politiku, jsou nakloněni podpořit spíše Brusel. Ani minister zahraničí, ani premiér, ani prezidentka nejsou ochotni riskovat konfrontaci s Bruselem nebo Berlínem ve věcech vůči podpoře sousedů. Otázka? Jak hodnotíte strategii Polska, které klade větší důraz na regionální združení a spolupráci se spojenými státy než na evropskou solidaritu. Jaké priority v zahraniční politice má Slovensko? Odpověď. Pozice Polska je výsledkem dlouhodobějších rozporů s Bruselem a Berlínem a proto Varšava usiluje kompenzovat toto napětí spoluprací v regionu. Slovenská zahraniční politika byla více multipolární, ale to se v roce 2020 začalo měnit. Po zhoršení vztahu s Ruskem a Čínou je Slovenská republika ochotna riskovat i zhoršení vztahu s Maďarskem a Polskem. Nová vláda se snaží západním velmocím vycházet vstříc i proto, aby měla volné ruce pro restriktivní politiku uvnitř státu. Kdyby totiž Evropská komise chtěla, Mohla by vůči Matovičově vládě vznést množství výhrad kvůli autoritářskému stylu vládnutí a porušování právního státu. Otázka. Vyšegrádská skupina byla založena v roce 1991. Přitom se dokázala skutečně spojit a působit jako spolek proti Německu pouze během migrační krize v roce 2015. Tehdy se Německo snažilo uvalit kvóty na uprchlíky. Nemyslíte si, že Vyšegrádská skupina, která byla původně zamýšlena k posílení Evropské jednoty, se změnila v protiváhu vlivu starých členů EU? Odpověď. V4 se nemůže změnit na skutečnou protiváhu Německa už proto, že rozpory mezi zeměmi V4 jsou podstatné a občasná schoda na tématech jako migrace na tom mnoho nezmění. Země V4 však mají potenciál překážet rozhodnutím Paříže a Berlína tehdy, pokud je podporují mocné subjekty, zejména Spojené státy. Spojené státy možnost využití V4 pochopily rychle, i když v poslední době se Němci a Francouzi snaží působit, aby se region nestal nástrojem odporu proti jejich politice. I proto se některých setkání V4 přímo zúčastnili. Tak to je konec článku a já teď tak nějak přemýšlím, proč mě při reakci našeho ministra zahraničí Tomáše Petříčka a jeho slovenského kolegy Ivana Korčoka napadl název amerického filmu z roku 1994 Blbý a blbější. Tak a pojďme dál. Na zvědavci jsem narazil na zajímavý článek uveřejnění pod názvem Gretin Restart a podepsaný Normanem Lewisem. Vítejte v Británii 2030. Žádný benzín, doprava ani svoboda pohybu. To je budoucnost net zero. Urychlení zákazu prodeje nových aut a dodávek s benzínovými a naftovými motory vládnou Spojenému království. Místo plánovaného roku 2040 má zákaz začít již v roce 2030. Je autoritářským nesplnitelným snem o řešení změny klimatu. Klíčový bod týkající se přechodu na elektromobily, který ohlásil předseda vlády Boris Johnson jako součást svého desetibodového plánu, jehož cílem je dosáhnout ve Velké Británii do roku 2050 uhlíkové neutrality, je ten, že jde spíš o signál prestižní hodnoty než o důvěryhodný projekt. Je to špatně zamaskovaný krok vlády Spojeného království, který má ukázat globální vůči postavení ještě předtím, než se ujme své role hostitele samitu o změně klimatu COP26 v příštím roce. Tento signál probouzející se ctnosti by byl k smíchu kdyby to nemělo hluboce znepokojující autoritářské důsledky pro budoucnost. Máme tady vládu, která byla neschopná během koronavirové krize něco zorganizovat. Vzpomeňte si na fiasko s nedostatkem ochranných prostředků pro zdravotnický personál a na úplnou katastrofu s trasováním, která se však zavázala k tomu, že provede zásadní transformaci nejen v rámci britské přepravy, ale v předělání celé infrastruktury a energetiky, která je k tomu zapotřebí. Rozsah této výzvy je ohromný. Například výroba elektřiny, která má dodat energii pro tuto revoluci, je obrovská. V roce 2018 činila výroba elektřiny ve Velké Británii přibližně 333 terawatt hodin, avšak téměř nic z této elektrické energie. Nebylo určeno pro elektromobily. Pokud by byl zakázán veškerý benzín a nafta, které používají auta a lehká nákladní vozidla, Spojené království by muselo navíc vyprodukovat elektřinu v hodnotě nejméně 343 terawatt hodin, aby to stačilo pokrýt potřeby. Stručně řečeno, Elektrifikovat britskou dopravu do roku 2030 znamená vybudovat dostatek elektráren a rozvodných sítí, aby se více než zdvojnásobila veškerá současná kapacita. Zajímalo by mě, jaké kurzy vypíše bookmaker z naší místní sáskové kanceláře. Kromě elektřiny je zde také ožehavá otázka nabíjení. Současné elektromobily mají dojezd přibližně 250 mil, to je asi 402 km. To je dobré pro krátké trasy, ale na delší vzdálenosti vyžadují více nabíjecích stanic a rychlejší nabíjení. V současnosti je tomu tak, že většina majitelů elektromobilů nabíjí svá auta přes noc, Což znamená, že mají k dispozici nabíjení nebo spolehlivé parkovací místo, kde mohou nabíjet. Překonat silné obavy z toho, zda dojedou, tedy faktor, který brání mnoha spotřebitelům, aby přešlo na elektromobily, to znamená více dotací a podpor a investice do infrastruktury. Stručně řečeno, více nákladů. A to je další obrovská výzva. Sužovaný automobilový průmysl po celém světě je v takové pozici, že není schopen snížit průměrnou cenu elektromobilu na polovinu. Platby běžných motoristů za silniční daň a daň z paliv byly spolu s dalšími daňovými příjmy až dosud používány na podporu nákupu ekologických automobilů. Podle Institutu pro fiskální studia vynáší motorismus 40 miliard liber ročně, zhruba 5% celkových vládních příjmů. Zejména na daních z pohoných hmot. Pokud toto zdanění zmizí, co jej nahradí? Tyto pochybnosti naznačují, že schopnost vlády a výrobců aut změnit více než stoletou historii výroby spalovacích motorů a zajistit během deseti let elektrickou budoucnost je prostě pošetilost. Například v loňském roce se ve Velké Británii prodalo pouze 38 000 plně elektrických vozů z celkového počtu 2,3 milionu prodaných vozů. Deset let na to, aby elektromobily konkurovaly tržnímu podílu 92,6 benzínových a naftových aut, je nesplnitelný sen. Ano, některá hybridní auta budou povolena až do roku 2035. Ale automobilový průmysl na tom pracuje a stále je to obří nerealistická výzva. Není pochyb, že státní úředníci v Johnsonově administrativě umějí počítat a ví, že tohle všechno nedává smysl. Ale o to nejde. Podstatou je poukázat na skutečnost, že problémy se změnami klimatu spočívají v životním stylu každého z nás. Základem je změna chování a vytvoření nového morálního rámce. Není to o dramatických inovacích, které by snížily výrobní náklady a náklady na provoz. Pokud by tomu tak bylo, hlavní pozornost by se upnula spíše na průmysl než na jednotlivé spotřebitele. Například elektrifikace těžkých nákladních vozidel, autobusů a autokarů by eliminovala pěkných 7,6 milionů tun nafty ročně. A vyžadovala by mnohem méně energie na výrobu. Dokonce i tohle by byl úspěch, a to mnohem proveditelnější, než současné zaměření se na průměrného spotřebitele. Skutečné nebezpečí spočívá v tom, že i zbrklý a nepřipravený pokus o realizaci tohoto projektu vyústí ve dvoustupňovou společnost. Bohatí, kteří budou dýchat lepší vzduch morální převahy, versus chudí, kteří ztratí svobodu pohybu, výběr a samostatnost. Zatímco lidé oddaní ekologii budou ve volném čase jezdit na kole a chodit pěšky, přičemž budou pracovat z domova, z nás ostatních se stanou kubánci. Budeme opravovat stará, svá stará a stále schátralejší auta a budeme čekat, až ti skvělí a dobří politici vyhlásí další desetiletý plán, jak udržet společnost s nulovou svobodou. Díky posledním dvou větám komentáře netřeba. Podívejme se do pravého prostoru, kde se objevil článek Různé metody, stejný výsledek. Západní část Německa žije policejním skandálem, Místní zdroje přinášejí zprávy o další razy provedené u policistů podezřelých z posílání zpráv s takzvaným krajně pravicovým obsahem. Tentokrát je prostřednictvím čatovací služby WhatsApp. Prohledáno mělo být 17 objektů, služeben i soukromých bytů v Essenu, Milhajmu, Anderur a Felbertu. Nejde tu o kauzu úplně novou, Spíše o takové novinářské rozhrábnutí a oživení uvadajícího zájmu o případ, který propukl už letos v létě. To bylo postaveno mimo službu a vyšetřováno 29 policistů, údajně zapojených do pěti pravicově extremistických čatovacích skupin v severním Poríní ve Stválsku. Provinice měli tím, že si vzájemně v uzavřené čatovací skupině posílali různé obrázky a nekorektní vtípky. Objeveny prý byly zobrazení nacistického vůdce Adolfa Hitlera, svastiky, řížské válečné vlajky a hrůza pomyslet na tož napsat, vtípek s fiktivním vyobrazením uprchlíka v plynové komoře koncentračního tábora. A jak se na to vlastně přišlo? Podle novinářů byly pravicově extremistické rozhovory sledovány pomocí soukromého mobilního telefonu policisty v Esenu. Tento 32-letý muž podezřelý z předávání oficiálních tajemství tisku prý narazil na pravicově extremistické obrazy. Zvláštní. Pojďme si to raději přeložit do běžné češtiny a převyprávět polopatě. Novináři si v policii platili zráce, bonzáka, donašeče nebo chcete-li agenta, který jim přihrával neveřejné informace. Když mu na to policie přišla a začala jej vyšetřovat, pokusil se zachránit tím, co uměl nejlépe. Bonzáctvím. Naprášil své kolegy, kteří mu důvěřovali natolik, že jej pustili do své neveřejné čatovací skupiny. Aby přebyl své provinění jako ten malý školák, co plačtivě žaluje paní učitelce, že sice ten květinář schodil on, ale že velcí kluci chodí kouřit za roh a domlouvali se, že počúrají dveře školy. No. Na základě uvedeného udání onoho hrdiny naší doby se rozjela obří diskreditační kampaně. Suníčkoví novináři se začali předhánět v hledání extremismu v policii a humanitní obory univerzit vyrazili schánět materiál pro studie o policejním násilí a systémovém rasismu policie. Německý fokus před pár dny citoval z jedné takové studie, že 62% osob barevných a 42% osob s migračním původem uvedlo, že byli policisty někdy diskriminováni. Obětí nezákonného policejního násilí přislyšeli jasně rasistické, antisemické a islamofobní urážky a podle studie tak prý u policie dochází k cílenému ponižování lidí s migračním pozadím a barevných lidí. Jedna z dotazovaných dokonce uvedla, že zaslechla, jak oni policie hovoří jako o opici. Položme si logickou otázku: Co může být výsledkem takového skandálu a jeho usilovného rozmazávání? Ano, zvýšení, další zvýšení pocitu nedotknutelnosti barevných, jiných, cizích a odlišných, a další oslepnutí a vykastrování policie. Ta se raději bude usilovně dívat stranou, než by si její nevalně placení a léta dehonestovaní příslušníci dělali potíže. Konec konců mají rodiny. A tu hypotéku je třeba taky platit. Velice se to podobá protipolicejní kampani v rámci amerického Black Lives Matter a návrhům demokratických starostů, zastupitelů a senátorů na další a další omezení pravomocí policie, další škrtání peněz na ní a konečné nahrazení policejních zborů barevnými aktivisty. Obojí vychází ze stejného myšlenkového zdroje z celosvětového ultralevicového progresivistického hnutí, ve kterém se zahesli o nenásilí, vzájemném respektu a obohacování kultur skrývá genocida bílých. Metody mohou být různé, ale výsledek obou zmíněných jde tím samým směrem. Proti nám, proti našemu světu, našim hodnotám a naší budoucnosti. Jak říkal Karl a Egon v Alles Gute, napřed si prosvištíme nějaká slovíčka. My si nebudeme prosvišťovat slovíčka, my si prosvištíme pár krátkých zpráv. Zčítačka hlasů v poslanecké sněmovně je cinknutá a upravuje hlasování. V odkazu na stenografický záznam z poslanecké sněmovny je důkaz. Dva poslanci hlasovali jinak, než jakým byl hlas započten. Na potvoru se zrovna hlasovalo o prodloužení výjimečného stavu. Poslanec Stanislav Juránek k tomu říká Hlasoval jsem proti a na světině mám pro. Spochybňuji hlasování. Poslanec Miroslav Kalousek Já se velmi omlouvám, kolegyně a kolegové. Neúplně vždy se shodneme s panem kolegou poslancem Juránkem, ale mně se stalo úplně to samé. To vyvolalo pobavení a smích v sále. Hlasoval jsem proti a na světině mám pro. Spochybňuji hlasování, řekl dále Kalousek. Je docela možné, že byla i jiná důležitá hlasování upravena a o našich osudech rozhoduje skupina hackerů placených cizími tajnými službami. To je velice závažné podezření. Jo, jo, ty stroje na počítání hlasů, to mají v USA taky. To je úžasná věcička. Naprogramujete to a váš kandidát vyhraje. Ono je asi slovo volič, odvozeno od slova vůl. A teď se podívejme na to, jak pracovití piráti prosadili zrušení daňové výjimky pro superboháče. Poslanci totiž minulý týden odsouhlasili v rámci daňového balíčku také pozměňovací návrh poslance Mikuláše Ferjenčíka od Pirátů o zdanění cených papírů nad 20 milionů korun. Tato nepozorovaná změna otevřeně cílí na bohaté investory a vlastníky podílů v akciových společnostech. Ferjenčík však sám odmítá, že jsou podobné návrhy důvodem, proč je mnozí častují jako progresivní levici? Tady snad nemá cenu ani dál pokračovat. Piráti jsou hold piráti. Nejsnáze se okrádejí ti, kteří se mohou jen obtížně bránit. A proto jsou piráti pod ochranou. Vždyť to znáte z dějin. Mnohde pracovali ve státních službách. A mám tu něco, co se objevilo na AC-24. Ukrajinští školáci se učí, že soda léčí rakovinu. Uživatelé internetu našli v ukrajinské učebnici chemie pro devátou třídu informace, že soda má údajně preventivní a léčivé vlastnosti při rakovině. Tak určitě, jak by řekl fotbalový myslitel, a poklekl před Black Lives Matter. Po vtipné ukrajinské vložce se podívejme do Ruské federace. Jak informovala ve středu ruská FSB, ruské bezpečnostní složky zabránili teroristickým útokům v moskevském regionu. Připravovala je buňka v Rusku zakázané teroristické organizace Islámský stát. Federální bezpečnostní služba Ruské federace zabránila činnosti meziregionální buňky Mezinárodní teroristické organizace Islámský stát, která je v Rusku zakázána a jejíž členové hodlali spáchat diverzní a teroristické činy v moskevském regionu, uvádí se ve zprávě. Uvádí se, že ve Vladimírské oblasti byl zadržen člen teroristické skupiny, občan jedné ze zemí Střední Azie, kde se nacházejí další podezřelí, to není ve zprávě uvedeno. Na místech pobytu radikálních islamistů byly nalezeny a zabaveny improvizované výbušné zařízení a další předměty a dokumenty, uvádí se ve zprávě. Existují také informace, že se buňka zabývala verbováním a schromažďováním peněz pro potřeby teroristů. V říjnu ruská SFB informovala o přípravách teroristického útoku v moskevské oblasti. Příslušníci bezpečnostních orgánů zadrželi jednoho muže, který také pocházel z regionu Střední Azie, a u zadrženého muže byly nalezeny části pro sestavení bomby, korespondence s teroristy, instrukce na výrobu explozivních materiálů a videopřísahy náčelníkům teroristických organizací. Doufám, že teď sluníčkáři dodají, že ty zatracení rusové se nechtějí nechat obohatit. Mám před sebou internetové stránky nazvané V4 Nová Evropa. Nějak nevím, kdo se za nimi skrývá, tudíž netuším, jak důvěryhodný zdroj to je. Ale to, co se na nich objevilo, je velice zajímavé. Než bych vám četl přepis, pustím vám rovnou zvukový záznam. S touto informací naložte dle svého uvážení. Možná by bylo dobré se na to zeptat Zdeňka Chytry. Násilí vůči těm, kdo smýšlej jinak, Antifa Leipzig chtěla zabít účastníky koronové demonstrace. Zástupci mládeže Merkelové v podobě lipské agentury Antifa se o víkendu pokusili zabít účastníky demonstrace proti koronových opatření. Ti, kdo se nové diktatuře nepodrobí, žijí evidentně ve velkém nebezpečí. Od Lukase Steinwandera. Státní úřad pro vyšetřování trestné činnosti v Sasku zahájil předvolávání svědků po pokusu o vraždu na okraji sobotní demonstrace proti koroně v Lipsku. Dosavadní vyšetřování ukazuje, že údajnými pachateli jsou levicoví extremisté, řekl v úterý mluvčí Lipského státního zastupitelství Mladé svobody. Ale stále se to vyšetřuje ze všech stran. Podle policie byla skupina demonstrantů po schromáždění proti protikoronovým opatřením u Snack Baru poblíž bíhl. Napadlo je 15 až 20 převážně maskovaných lidí. Dvě z obětí šly k zemi. Útočníci však do nich dál kopali. Teprve když se do věci vložila jednotka pořádkové policie a varovně vystřelila, útočníci oběti pustili a utekli. Oba muži byli hospitalizováni. Státní zástupce kvalifikuje čin Antifa jako pokus o zabití. Lipský státní zástupce čin kvalifikoval jako pokus o zabití. Šetření provedla společnost Sokolinix. Podle spravodajského portálu tak 24 účastníci levé proti demonstrace prý cíleně pronásledovali demonstranty z korony, kteří se po schromáždění vraceli domů. Policie nyní hledá svědky, kteří viděli podezřelé osoby v okolí místa činu, včetně několika cyklistů, kteří si mohli něčeho všimnout. Úředníci poukázali na to, že vyšetřování může na pomoci i vyjádření na internetu nebo na sociálních sítích. Lipsko je se svým okresem víc jednou z vašt levicových extremistů v Německu. Počet trestných činů v Sasku, které jsou přiřazeny k levé scéně, vzrostl v minulém roce o 100%. Tady není co dodat. Na závěr dnešního monitoru, vlastně dnešního prvního monitoru, tu mám jeden bombónek. Na první pohled by se mohlo zdát, že jde o zprávu starou, a tak to berte jako komentář. Stalo se zvykem, že každý, kdo slaví svátek narozeniny či jiné výročí, bývá obdarován, zkrátka dostane nějaký dárek. Nejinak je tomu i ve veřejné sféře a vztahu ke státu. Nedávno, 17. listopadu, byl státní svátek a Česká republika byla obdarována. Teď budu citovat z tiskového prohlášení z 16. listopadu 2020 v předvečer, jak se dnes eufemisticky říká, Něžné revoluce. Správní rada koncernu Volkswagen v pátek 13. listopadu. Jak příznačné, že? V pátek 13. Oficiálně potvrdila šířící se zprávy, že v Bratislavě se bude vyrábět Volkswagen Passat a Škoda Superb. Konec citace. Bratislavská továrna tak získala lukrativní modely, které vyžadují nejen vysoké investice, ale i postavení nové montážní linky a lakovny. Všechno to lze velice jednoduše nazvat, jak ukradnout automobilku. Podívejme se tedy na to, jak přišlo československé národní hospodářství o Škodovku. Ono to vypadá, a nejen vypadá, jako ve středověku. Tak nějak podobně to dělali podaní, když nabídli panstvu panu neposkrněnou a čistou. Stejně tak nabídla vláda Čosofer panu čistou, dluhy ani jinými závazky neposkrněnou, mladoboleslavskou škodovku pánovi svému, ženichovi z německého Volkswagenu. Management dostal dostatečný časový prostor, aby se prý naučil doma, ale i ve světě prostřednictvím Volkswagenu řídit podnik v podmínkách tržní ekonomiky. To píše na straně 239 a 250 Jan Měchýř v knize Velký převrat či snad revoluce sametová. Tato kniha vyšla v roce 1999 a přibližuje výchozí podmínky a průběh tzv. Sametové revoluce v roce 1989. A následně sleduje vývoj československé politické scény až do voleb v roce 1992. V této knize se nepíše o přímém prodeji, ale o smlouvě kapitálového vstupu koncernu Volkswagen do škody mladá Boleslav s tím, že Volkswagen zachová výrobu československých automobilů, podrží zaměstnanost v podniku a zainvestuje do technologických a výrobních inovací. Ale nakonec pěkně potichounku, pěkně potichounku, polehounku, jak plynul čas, přešla Škodovka kapitálově do vlastnictví Volkswagenu a dnes je to jen jeden, i když významný, producent automobilového koncernu, který konkuruje některým značkám uvnitř korporace. Na jiném místě téže knihy se píše, že o takzvaných přednostích přímého prodeje prý svědčí příběh mladoboleslavské automobilky Škoda. Po vstupu společnosti Volkswagen, který schválil Václav Klaus, tady se sluší dodat starší, ještě před velkou A kupónovou privatizací, kterou dnešní prezident Miloš Zeman tehdy nazval loupeží století, prý začala opět po takřka 50 letech vyrábět místo nekvalitních nedodělků. Čím se nejspíš myslí škoda Felicia, onen nádherný Gabriel ze 60. MB 1000, škoda 100, 120, škoda Rapid. Tak se plí začaly teďko vyrábět místo těchto nedodělků vozy evropské úrovně. No, ale to už v roce 1992, kdy byla Škodovka předávána Volkswagenu, přece vyráběla Škodu Formana a později i Felici. Tím myslím tedy tu dnešní Felici. Odborový předák automobilky Škoda Auto Jaroslav Povšík potvrdil, že se výroba nové generace modelu Superb přesune do závodu Volkswagenu v Bratislavě. Přitom prohlásil doslova. Koncern Volkswagen Česku ukradl nejziskovější vlajkovou loď. A teď se podívejme na Slovensko. Volkswagen přinese 2000 nových pracovních míst, začátek výroby je plánovaný na rok 2023. Jásá a nadšením se zaliká slovenský premiér Igor Matovič. A říká to na tiskové konferenci společně s ministrem financí Eduardem Hegerem a s představiteli společnosti Volkswagen. Všichni si uvědomujeme, jakou důležitou úlohu sehrává Volkswagen na Slovensku, povídal premiér Igor Matovič. Rokování o nové investici za takřka miliardu eur podle něho probíhala celé léto a pro Slovensko znamená přitáhnutí vysoce sofistikovaných výrobních postupů, které mají do montážních dílen daleko. Hlasy, které tvrdí, že automobilky nepotřebujeme, jsou primitivní hlasy. Dodal Matovič. A teď, co řekl ředitel koncernu Volkswagen Herbert Dies. Rozhodli jsme se zvýšit kapacitu v Bratislavě. Také kvůli koroně jsme přehodnotili požadavky na kapacitu a v současnosti nepotřebujeme další závod. V součástí plánu má být právě stěhování výroby Škody Super. Dís ocenil umístění na Slovensku, které podle něj ve srovnání s Tureckem neznamená žádnou nevýhodu ohledně nákladů. Jedinou nevýhodou je, že Volkswagen doufal, že díky turecké továrně se mu podaří získat větší podíl na tamním trhu. Náklady na rozšíření by mohly dosáhnout až 1 miliardy eur, což je 26,6 miliardy korun. To uvádí časopis Automobil Volche? Ano, to je ona miliarda eur, o které mluví Matovič. U nás, mezi těmi, kdo toto zaznamenali, rozhodnutí přesunout výrobu vlajkové lodi mladoboleslavské automobilky do Bratislavy zbudilo velké emoce. U nás je totiž superb považován takřka za národní poklad. Pobouření vyvolali už úvahy o přesunu jeho výroby do Německa, které tu byly aktuálně před dvěma roky. A teď nejsou reakce jiné. Superb názvem navazuje na model z roku 1934, který byl vlajkovou lodí mladoboleslavské automobilky. Název je odvozený od latinského slova superbus, což znamená excelentní, vynikající. Superb je v Evropě druhým nejprodávanějším autem střední třídy po Volkswagenu Passat. První vozidla typu Superb vyráběla Škodovka pro náročné zákazníky v 30. letech minulého století. Od roku 2001 Superb opět kraluje modelové paletě značky Škoda. V minulém roce se pro vozidlo Škoda Superb na celém světě rozhodlo přibližně 110 tisíc zákazníků. Na trzích po celém světě je tento automobil s tělesněním kvality z České republiky. Teď na chvilku odbočme do historie. Po vyhlášení protektorátu 15. března 1939 nacistické Německo obsazuje i automobilku a mění její název na Reichswerke Hermann Göring a mění také výrobní program. Znovu se tu produkuje munice, strojní součásti tanků a letadel. Na konci druhé světové války, 8. května 1945, byla automobilka bombardována. Po válce je továrna obnovená, výrobní závod se rekonstruuje a automobilka je znárodněna. Název se mění na AZNP, tedy Automobilové závody Národní podnik, Mladá Boleslav. K automobilce jsou následně přičleněné závody ve Vrchlabí, to bylo v roce 1946, a poté v roce 1947 závod ve Kvasinách a na trh jsou uvedené modely řady 1102 a 1102 Tudor, přičemž se souběžně pracuje na vývoji nového vozidla. Ale zpět do dnešní doby. Modernizovaná škoda Superb se krátce před uvedením na trh stává totiž českou státní limuzínou. Jako první zákazník bude s nejsilnějším a nejexkluzivnějším sériovým automobilem české produkce jezdit prezident České republiky Miloš Zeman. Jen malá poznámka. Už jako premiér jezdil současný prezident v Tatře, tedy v českém autě. Na rozdíl od krále Vendy 1. a Vendy 2. kteří si zatky vozili v německém Mercedesu či Audi. Prezident bude používat vlajkovou loď značky Škoda. Novou prezidentskou limuzínou je vozidlo Škoda Superb ve špičkové verzi Laurin a Clement, v černé barvě a odstínu laku Black Magic s perleťovým efektem. Tento Superb bude osazen benzínovým vidlicovým šestiválcem 3,6 FSI s výkonem 191 kW, což je bez několika desetinek 260 koní. Předseda představenstva společnosti Škoda profesor dr. Winfred Walland tehdy řekl, jsme hrdí na to, že první zákaznický exemplář nového Superbu bude v službách České hlavy státu. Nové vydání vlajkové lodi opět potvrzuje vysokou technickou úroveň České republiky. Jak pak by to asi komentoval dnes? Exkluzivní vozidla značky Škoda byly jako státní limuzíny používané i předcházejícími prezidenty. Už prvý československý prezident Tomáš Garik Masaryk jezdil, v roce deva, nebo jezdil od roku 1926 legendárním vozidlem Škoda Hispano Suiza, automobilem světového ohlasu, poháněným také šestiválcem, ovšem s trvalým výkonem 100 koňských sil. Nutno dodat, že používal také Tatru 80, tedy opět auto československé provenience. Za zopakování stojí, že současný prezident jezdí v autě vyráběném u nás v české továrně a s tradiční značkou, byť patří do německého koncernu. Nějak si neumím představit, že by hlava státu země, ve které se vyrábí odpovídající vozy, jezdila v autě vyráběném v cizí zemi. No jen si představte německého prezidenta v něčem jiném, než je Mercedes francouzského bez Citroenu, amerického bez Lincolnu a i ruský prezident Vladimir Putin se vrátil k ruskému autu a následníkem legendárních čajek je Aurus Senát, ruské auto. Čím pak asi bude jezdit následník prezidenta Zemana? Současně se vykládá, jak se u nás kradlo, na rozdíl od čistého západu. Takže se nabízí otázka, Naučili se krást od nás, anebo to už nadnárodní korporace umí dávno? Co říct na závěr? Před 31 lety nám tu dnes již to víme. Přisluhovači západu vykládali, že tu máme úplně neschopnou ekonomiku, horší než tzv. turecké hospodářství. Prohlašovali, že komunisti všechno ukradli. Ano, i tu škodovku, kterou znárodnili a přejmenovali na AZNP a celkem úspěšně v ní vyráběli auta. Takže v roce 1992, ještě před velkou kuponovou privatizací, odevzdala vláda Václava Klauze, a znovu upakují staršího, ono AZNP neboli škodu do rukou německého Volkswagenu. No a v roce 2020 se korporace Volkswagenu rozhodla přemístit výrobu vlajkové lodi Škoda Auto do závodu z Kvasin do Bratislavy. Co bude dál? Co bude se v Kvasinách dál vyrábět? Tak za A. Budou se tu vyrábět létající auta na vodíkový pohon či součástky pro nějaké novodobé v když je po ruce hned vedle továrny sice malé, ale přece jen letiště. Nebo za B, továrnu prostě zavřou a lidi vyhodí na ulici, je přece krize a auta lze těžko vyrábět na home office, že? Nejspíš B je správně. Ovšem nabízí se i další otázka. Nepřebudují továrnu na polní nemocnici, když je vedle letiště? To letišťátko stačí přebudovat na vojenské. Ty ostatní polní nemocnice jsou také poblíž vojenských letišť. Například z té letňanské je to dogbel, co by kamenem dohodil. A u těch ostatních je to obdobné. Jo, jo, krásce musí umět s noblesou. A národní hrdost. Prosím vás, co to je? Vždyť jsme přece všichni Evropané, ne, ne? Ano, ano. Toto je o ona sjednocená Evropská unie, kde jsou si všichni rovni, jsou šťastní a hledí ve světlé zítřky. Sakra, neslyšel jsem kdysi něco podobného. Tak, a to je pro dnešek všechno. Více nám do dané hodiny nevejde. Rozloučím se s vámi písničkou Jarka Nohavici, která naváže na můj předchozí komentář. Neuslyšíte ji sice celou, protože nám to čas nedovolí, nep musím uvolnit rozhlasové vlny pro Vladimíra a jeho hosta. Ale není přece všem dům konec, že? Příště tedy zase.